Zdravíčko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer. Kdykoliv se koukáte, no my tady máme krásné ranko a já vás vítám u Pokémon Let's Go Eevee, Let's Go Pikachu. Takže... Hurá na to. Jaké hurá na to? Snad Let's Go, ne? Let's Go. Takže Let's Go, přesně tak. Jinak, jako vždycky, se mnou je tady Směšek. Jestli chcete se podívat na nějaké věci, co dělá třeba Směšek, veškeré linky budou pod videem. No a teďka už bez dalšího kolku pojďme na to, co jsme vůbec udělali v minulé epizodě. My jsme skončili u Billa, že? U Billa dostali jsme lístok na SSANu, takže dáme ju, jeden lístok dáme popokaté Petlovi. Fakt? Já si myslel, že já ho dám tobě. No, on nám dal viacej lístkov, aby sme mohli rozdávať. Jaj, tak je fajné, víš co, frajer je pozvaný na party a opäť, hej, tu máš 8 lístkov, viem, koho chceš, víš co. Co zas, Eevee? Co sa... Hádeš Joy-Conom. Oh, a bunch of fluff came of flying of Katie, no, tak nám lína. That cruise ship, this SSAN, pulls into a port in Vermilion City. They invited me to some party on board, but I can't stand fancy gathering. To už známe, takže Vermilionské město, jo? Vezmeme to tady oklikou, nebo se půjdeme vrátit ještě za tím jedním trenérem? O, tu je ještě nějaký trenér. To je ten trenér trenéru, že? Přesně tak, to máme kouča. Tak, fajné. Já jsem doopravdy silný, chci se mnou fakt bojovat, no jasné, že jo. No, tak je silná, no. To je jedno. Ej, coach trainer Amala. Amalo, taká fešná si? Hej, myslím, že má rovnakú tvár ako tá druhá fešná, tá vyšľavá, čo bola predtým. Akorát im mieni vlasy. Hej. Jo, my máme vlastne to naše kombičko, že? Áno, slabé na bojové typy. Počkej, to ja? Hej, to Eevee teraz spravil. Jo, jasné. Taký podporí toho holubičku. Takže on i když není v party, tak môže útočiť, jo? On ti v podstate teraz by ti mal zdvihnúť staty. Mhm. Aspoň tak mi to väčšinou spravilo, keď podporoval niekoho iného. Kate support? No, staty, dobre, a tak. Defense. Special, speed. Všechno, jo? Ešte keby ti HPčka trošku boostol. No jasne, takže ten fake out, proste flinch, to je ten 100%. No a teďka Wing Attack, ne? No. On vlastne ale na nás bude super efektiv, tak musíš zmaknúť. Kúsni ho. Kúsnem ho. Tak, co naše holubička? Easy! Aj tá je super efektiv. Nice. Tak, 97 XP-ku, 81. Vidíš toho, level up už máš. Level 12, veľký pesan. Payday, najvyšší čas. Tak, budeme házet mincičky. Jediný útok ve všech... Zatiaľ len drobné. Jediný útok v pokémonních hrách, ktorý môže vydelovať prachy, ne? Áno. No, takže výborne. Ešte je ďalší, Happy Whore. Ktorý síce nevyrába prachy, ale zdvíha odmenu dvojnásobne. A víš, co znamená happy hour? Jak sa to používa? Šťastná hodinka. Jasné, ale v jakém kontextu sa to používa v angličtine? No nie. Když se řekne happy hour, tak to je prostě akcička, víš co, jde se chlastat, jako jde se pít, prostě jde se slavit. Hej, šťastná hodinka, ale to, no. to šťastnú hodinku máme aj tu jo? V baroch, to máš všetko za polovicu. Aha, príklad. Tak to já teda jako v Ostravě moc teda šťastnou hodinku přímo jako nepoužíváme. Seismiktos. Víš, co robí Seismiktos? No to je takové to, jak Charizard vyletí, obletí s ním tu planetu a jebne s ním do země, ne? Ale Eevee. Ale má to aj Machomp a podobný bojový typ. Jo, to vím, že je to. A zraní to za presne za toľko, koľko má daný Pokémon level. Takže pokiaľ má level 10, zraní to za 10 HP, pokiaľ má level 100, zraní to za 100 HP. No tak to je úplne na nič, ale ne? Podľa mňa je to super, pretože pokiaľ hráš inú hru ako túto, že potrebuješ oslabiť Pokémona, superov ho. Áno, jasné, tak když nemáš ten false swipe, ktorý ho mu nechá jeden život, tak mu dáš třeba jenom za 10, tak jasné. Tak, Jodiš, odiš. Dobrý den. Já vďaka Seismiktos si chytám 6 IVčkových dítov na Sun a Moon. Jinak to dneska budeme vybírat jména z Instagramu, včera jsme vybrali jména z Facebooku, takže dneska budeme vybírat jména z Instače. Takže jakou máme teda partu? Mňaua, Pidgeotta, Venonata, Nidoqueen. Zatiaľ. Toto bude taková ako naše štyrka, zatiaľ, jak to vypadá, jo? No, ešte by sme tu Nidoqueen potom mohli čenčnúť na toho Raidona. Oni sú v podstate... Ja, ty chciš furt toho Raidona, jo? Sú tak... Oni sú ešte aj dizajnovo sa mi páčia, že sú tak podobne postavení. A prečo si vôbec toho Raihorna? Deď ona má helping hand taky, tá Nidoranka. No, pretože s Nidorankou som už trošku otravený. Á, kapem. Tak možno vymieníme Nidoranku.
Hej, ale už se těším, až budeme mít velkého holuba a musíš nám ukázat, kde najdeme holubičin kámen. No, to budeme muset pohledat, protože... A k tomu se dostaneme až po ligě. Ajajajaj. Takže holubica Stone, jo, se jmenuje, říkáš? Ano, přesně tak. Tak, 3 pokevaly, děkujem. Jinak ty si včera, vím, že ještě tady trošku nás expil. Chytil jsi teda těch 5 mňavů, nebo ne? Ne, chytil jsem len Psyduckov. Oh, ok, mám takže... Mám plný box Psyduckov nachytaných. Treba jich poslat profesorovi. Takže nachytáme teda ještě 4 další mňavy. A potom děláme papalala a dostaneme teda Arcanine, jenom ať můžeme jezdit. Nevím přesně, jako znie zadanie, či tých mňavů nemusíš chytit 5 v rade, alebo či stačí, když budeš mať 5 v boxe, alebo dačo. Mm-hmm. Treba přesně si pozrieť to zadanie. To zjistíme. Holubička, no, naše královna prostě. Nachádzajú fake-outy. To je vole. Královna holubička a poskok mňau. Vlastně mňau nemá jméno. Takže... A jaké známější jméno pro mňau, aby si ji dal? No to musíme vybrat něco na Instagramu, anebo máš něco special, co bys chtěl dát? Ak se volá Prince of Persia. Prince of Persia, ne? A jeho jméno. To netuším, Aladin? To tiež netuším. Ale tak mohl by to být mňau Aladin. Fajné, expiky, ale co náš Venonat, hej? Venonat proč nelevelupuje? Nechceš hrát horači? Můžeme ho tam čečnout, aj tak mi došli fake outy. Právě, takže... Dobre, Eduard, hey, level 10. Nice. Ťažký level. No som zvedavý, či tam bude mať aspoň konfusion nebo něco. Taky fajný, jak skáče, taky fajný! Ej, já si nemůžu pomoct, ale já jsem prostě ty Venonaty měl fakt hrozně moc rád. Hnedka velký mňau. Mhm. Tak, ale to mě teďka překvapilo, že... Vybehol tak daleko z trávy. No, tak, ano. Pozdě. Malbu spolu skoro. Já mám ten vpravo, čo lieta. Aha. Lieta ten zlava. A jak jsem to dal sem dozadu, tak jsem hodil asi, víš. Fajné, máme chyceno, tak 120. Hej, ale to XP mnohem víc než ty trenéři, jako. Ano. 129 XPku a za trenéra jsme dostali co, 160? Jakoby dohromady, protože ono to jsme dostali 100 na holubičce, 80. No. Takže nějak tak přibližně. No. A ještě keď chytáš... Vlastně ty huge, ještě si říkáš, že přidávají víc expu. Tak, co tady máme hezkého? Ej! X Special Defense, to se bude hodit třeba proti Sabrině. Přeskočíme to? Oh, nice. Tak, to byl ten Charmander, kde byl teda ten trenér, který neuměl trénovat a věž jako radši nám ho dal. No ale chceme teda ještě pár mňavů. O, tam je hnedka, pojď sem! Dobré, akci, chytáme koučany. Takže, tak počkej, get ready. A zpětný hod. Easy! Nice, už nám to jde. Už kolik nám to trvalo? Jenom 4 epizody? No, jeden natáčecí den na to, aby jsme to zvládli. Ale dobré. Tak, chytili jsme mňaua! 108 XPku, nice. No, vidíš to, a Eduard hnedka leze. Vlastně, Ekan se chceme ještě vyvinout. Já ho fakt chci aspoň vyvinout, jako. Byl spadu 19, to je taky velký borec. Lidičky, my teďka jdeme nachytat teda ty mňaui a uvidíme se u té ženské, která má ráda kočky a psy, nejlíp kočko-psy a nemůže se rozhodnout, takže tam my potom budeme nosit kočany. No dámy a pánové, pochytali jsme mňaui, jenom sotva, co jsme vlezli do města, tak je tady nějaká akce. Squirtle a jak ona se jmenovala? Officer Jenny? Jenny. Tak a Officer Jenny. Hej, vrať mi můj pokeball! Squirtle, tak ty taky hovaďa? Squirtle! Pamätáš tu pesničku, jak si Brock zpěval? Oh Jenny, oh Joy. Oh Jenny Joy, nevím, ale vím, že je tam hodně balil, ty slyši. Oh, jak to mohlo udělat? Prosím, pohlídej tenhle ten barák. Hej, nemám čas ti hlídat barák, what the fuck? Ale tam bude průchod, tam všichni víme, že je ta Dura, že jo? Ano, a my bychom měli zběhnout neskôr do pokecentra, lebo máme... Došli jsme už do pepečka na auto. No, jinak holubička už má level 20 a Eduard už má level 12 a naučil se Confusion, takže úplně pecička. No a mohl by si nám říct, co se vůbec děje v tom baraku, proč je tam takový povyk, proč tam teďka stála profesorka Jenny? V baračiku je trošku bordel a za barákom stojí raketák, takže tam asi robili trošku bordel. No jasné, no, oni tam právě udělali díru a chtěli přece vykrást ten barak, protože tam je Mr. Digu. Tak chtěli ukrást přece ten Dig. A ty vlastně, jak ho porazíš, tak on ti ho dá a že prostě nech mě na pokoji, víš co, a zdrhne. Oh, elektrod? Mm-hmm. Čist?
Electrod, use Swift, použij Swift. No, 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 ne tady tenhle ten. Oh no, Pokémoni se tak špatně ovládají. Říkají, že musíš být prostě hrozně dobrý trenér, aby tě začali Pokémoni posoukat. No, evidentně baba asi není. Tak, to je co? Co to je? Obchod. Mali bychom si nakoupit pokebaly. Ale máme dost, když nám tam dali po tře a tam toto. A stále málo. Tak 20 000 máme, kamo, what the hell? Ale pokebaly stojí vám stovku. Tak kupíme grejbaly, ne? Může být, ty nemáme vůbec už asi. Tak, 10 grejbalů. Výborně, to se bude hodit. Ještě něco chceme? Jinak ztrácíš tu zase polovinu peněz, když prohraješ proti někomu v battlu? To se ti asi nestalo, ještě, to nejde prohrát, ne v battlu. Ještě jsem mě prehrál. Teďka se to možná stane, když už jsme teda EV dali bokom trošku. Dali bočkom, že to se jenom veze na tom, na čepici. Hlavně nám bude robit ty HMK, které se tu volají nějak jinak. Tady je kolo vlastně, na to potřebujeme ten voucher. Počul jsem, že se to kolo dá zohnať, že ho dostaneš, ale ještě jsem si bol nebol, protože nepotřebujeme, keď jazdím na Charizardovi a na Pirašovi. Jasné, jasné, no. Však to dostaneš vlastně ve Vermilion City. A ano, když tam promluvíš s tím Pokémon fan a ten ti tam vykládá o tom, jak je Rapidash krásný a úžasný. Ují, co se tady stalo? Eevee! Eevee! Všechno je to v prčicích, že? A ta už, ona už je aj stopař dokonce. Eevee detektiv. No, to bude další film, nebude detektiv Pikachu, bude detektiv Eevee. Eevee! Tak, pokecáme tady s těmahle týpkama, ten nám řekne, že to je teda Master Digu. Look at what Team Rocket have done to my house. Podívej se na to, co ti rakeťáci tady provedli. A ukradli mi moje TMko. No, chtěl jsem ho naučit Pokémona jako třeba Monkey nebo Sentru. No, Pokémoní move Dick. Monkey má Dick? No tak to Monkey má určitě Dick, jako. Tak, Team Rocket must be trying to dig their way into something no good. Rakeťáci se snaží asi prokopat do nějakých trable. No a teďka zase Eevee si chce hrát. Já se chcem tím rakeťákom pridat. No. Od jak živa. Jasné, oni furt nic, že? Hej, čist, kamo. Hej, stay out, tady tohle to není tvoje zahrada, co tady děláš? No ale tvoje to taky není, ty chuju. Já jenom tady prostě přihlížím. Ale lepší hláška je, jestli jste někdy viděli asi před 20 lety nebo 15 let zpátky film Ali G, tak tam byla dokonalá česká hláška. My tady vorážíme jenom mimo chodník, takže jako ten tady taky asi voráží mimo chodník. Ty mi nevěříš? No nevěřím ti, kámo. V té uniformě jako, asi ne, no. Tak, you are challenged by Team Rocket Grunt. Jdeme na to, Venat, pojď na to. Eduarde! Musím mu říkat po jménu, to je to Frajeris Eduardis. Co mi dáme, rovnou Winga tak, ne? Disable? Super Sonic. Super Sonic. Stejně nepřežije jednu ránu. Winga tak. Přežije jednu ránu? To, těžko povedať. A přežije, fakt? Ty se za ní netrefil. Ještě něco? Nebo měl tam druhého Pokémona? A tak nic, tak jenom jeden. Stop, I gave up, I live quietly. Prosím tě, přestaň, já se vzdávám a odejdu potichu. No, 420 goldíků, výborně, doláčky. Tak, OK, dám ti to TMko, které jsem ukradl. Tak tady máš Dick. No. Tak výborně, tým Rakitrák nám dal jeho Dick. A teraz si to vezmi, víš, vezmeme si ten Dick a ne, že bychom ho šli vrátit. Jo, do vrecka, utěkáme preč. Jo. A to ani nemůžeš mu ho vrátit, on ti myslím řekne něco takového, že děkuju za pomoc a nech si ho nebo něco takového. Tak tady by se šlo samozřejmě za tou, power plant. Ale nemáme kat. A potom je tam ten tunel, že? A potom Vermilion City. Takže to nás ještě bude čekat. No a teďka! Proskačeme, je tam furt školka? Ano, je tam školka pro jednoho Pokémona. Tak, ale koho bychom tam dali do školky, když tak? Eevee? To asi by byla sranda, když jsme udali do školky a furt bychom mali na hlavě. Tři great boli, hezky. Tak. Čist, ten Ditto tam, no dobré. To je len babika. I'm the Dare Kay Lady. I look after and raise the Pokémon of trainers who leave them here with me. No, já jsem tady babička ve školce a starám se o Pokémony, které tady trenéři nechají. Že bychom tady někoho nechali? Aha, takže to musím... Já jsem to len z party? Len z party. Parase tam můžeš nechat. Dej tam Parase. Paras. Takže dáme ti tady Parase teda. Koho bys si chtěl tu nechat? Paras.
je z něho velký prskt. Tak, fajné. A bude tam běhat? O, jasné, je tam. Nech se pěkně hrá. Ej, měj se, Parasku, užij si to tady s Ditem. Hej, ale to je krásné, to je fakt čačné, jako. Já hrá se tu sám, hlavně, že tam nechávají trenéry svých Pokémonů. Ale dva tady nemůžeme teda nechat. Ne, není to na brýdě, škôlka. Ono už, škôlka byla už v prvej generácii takto, na jedného Pokémona. Chudák, tam bude sám samotinky. Hej. Teďka nás tam bude čekat ten dlouhý, hrozně dlouhý underground pass, tam nám nepustí, ten má hrozně žížu, že? Ano, chce čajík. OK, popokatel petle, co ty chceš? Seems like we can pass through the gate here. Vypadá to, že tady nemůžeme projít tou branou. No, proč asi? Protože tam má žízeň, že jo? No, ale underground path nás dovede do Vermilion City. Sice je trošku temná a spooky, ale projdem tam. No, počkej chviličku, Prájo, co mi chceš dát? Hej, to je taková scénka, jak já jsem tam jenom tak stála. Pusu, pusu. No, vidíš to? I was wondering what a sparkling thing was. It was stuck in your hair. Uvažoval jsem nad tím, co za třpitivou věc to bylo, kterou máš ve vlasech. No, to je přesně, to už je jako randit spolu jdeme, ne? Dobré, jako v XY se mi páčilo, jako keď tam šauna mala také náražky, zaujímavé, keď jsem hrál za slečnu. No. Ale keď je to už takto, to nepreháňají to trošku. No a on, že nám ve vlasech našel revive a potom nám dal ještě dva další. Dobre. Samozřejmě nám vysvětlí, jak revivy fungují a že je máme vzít do dalšího gymu. To máš fakt lístky na svatou Anu? No jasně, že mám. Jedna možnost je, jasně, tady máš jeden. Aha. A tady máš, mám jeden navíc, tak si ho vem. No, a proč to není jako na srsi? No dobré, tak mu teda dáme jeden. No way! Takže ty jsou fakt pro svatou Anu? Jasné, slyšel jsem, že to je fakt luxusní plavba. Man, I love a chance to see what it is like on the inside, even just once. Hrozně rád bych se tam podíval, jak to vypadá zevnitř. No, tak vem si popokatl petl. Tak, hey, are you sure I can have this? You know, I'm definitely going, right? Hej, fakt teda, seš si jistý, že můžu jeden si vzít? No, víš, že tam se 100% ale ukážu. Jasné. Tak se tam uvidíme, starý. Ježišmarja, proč? Co tě zase děsí? Ej, ty jsi to dostal od toho mluvícího Pokémona? No jasně, že jo. Od Nidorina. Wait, to byl fakt jako Bill? No, tak rád to slyším. Ale nevím, proč jsi z toho tak připosraný, že mluvící Pokémon. Já mluvím v seriále celou dobu. Hej, prostě na to zapomenem. OK. Tak, měl bych radši jít. Čauko, čauko. Tak čauko, kámo.